Pomsta je sladká. Je tady pomsta a na telefonu už čeká s objednávkou Vlačka. Vlačko, ahoj. Ahoj, ahoj. Já bych si chtěla pomstit, ona dělá v čistírně a upřímně, ona je to dost dobrá slepice. To, jak se chová, to je neskutečný. Hele, arrogantní, nepříjemná, neochotná, jako aby se zákazníkama jednala takhle, tak to teda fakt nevím. Můžeš si jít za mě pomstit, prosím tě? No, zkusím to. Tak jo, vydrž na telefonu, jo? Tak jo. No, prosím, čistírna. Dobrý den, prosím pěkně. Já potřebuju mluvit s Luckou. Můžete mi dát telefonu? U telefonu. Vy jste, tak fajn, slečno, já mám na vás prosbu. Jak jste tam dneska? Já? A proč se ptáte? No, takhle, já od vás něco potřebuju. Prej jste hrozně milá a ochotná slečna. No, jasně. Já bych potřeboval pomoct, víte, manželka je teďko pryč, jo, a já potřebuji něco rychle vyčistit, než se prostě vrátí, jo. A, no a víte, já takhle, umíte dostat z věcí, bych to řekl prostě, je to takový, jestli dokážete z věcí prostě dostat blechy a vši. Cože? No, blechy a vši říkám, prostě takovou tu havěč, co... No, ale počkejte, blechy, já tomu to rád... Ne, takhle, víte, já to měl, respektive ještě jako mám, jo, jako... Matilda, přestaň, prosím, hned se ti budu věnovat. No, asi jste poznala, to byla Matilda, moje ovečka tady, prostě, ona... No, to jsem to teda poznala, to jste nějaký snad uchylné, nebo co? Počkejte, to není, jak si myslíte, prostě my jsme se jenom tulili tady. No, vy jste snad nějaký zlouše, nebo co? Počkejte, jako na tom, prosím vás, na tom závisí moje manželství, já jen potřebuju z toho povlečení dostat ty blechy a tu havěť, jako. Jste vy normální? Já... To jsem ještě neviděla tady, to jsem žrala takovýhle uchyláctví. Mě zlá úplně normálně nabití, ale... to není pravda tohle. Počkejte, jestli to neuděláte, tak to prostě praskne. No jednak to praskne, ať se tvoje žena doví, co ty jsi za uchylák, že tady chrápeš s nějakýma obcema. Já to normálně nahlásím do policajta, aby všichni věděli vůbec, o co je. Ale... Jako... Prosím vás, tak... Otovo. Ne, počkejte, tak mi to prosím vás vyprte u vás doma, já nemám pračku. Jo, u mě doma, ještě to víte, že já budu za uchyla, já. To se buďte sám, to mě vůbec nezajímá. My jsme solidní čistírna, to si někam vyhoďte a tady si mě vůbec neotravujte. Pomsta je sladká. Ale tady má někdo slabý žaludek. Haló? Počkej, to snad to se nějak přeskočilo, ne? Ne, to je totiž pomsta a bylo to celý vymyšlený. A proč jako? No protože vám mohlo být naprosto na nic toho pána, ale mě bylo na nic záslečno, jak vy jste se chovala. No dovolte. No nedovolím, protože vy se vezmete s proměnutím do huby tři žvejkačky, prskáte na zákazníky, máte arrogantní jednání, vaše grimasy, kdybyste byla mladší, já vám dám pár facek. Prostě kde to jsme, jak vy se to chováte? No tak já se tady to ale nemusím nechat líbit jako. Ale to já taky neslečno, protože kdybych já chtěla vidět nějakou přežvikující krávu za pultem, tak si dojdu do kravína a ne do čistírny. S Bohem slečno. No abyste se takhle náhodou chtěla taky nepost... Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.